V pondělí 7. listopadu jsme s naší kamerou navštívili po delší odmlce ski areál Mariánky, abychom vás informovali o právě ukončené letní sezóně. Co se týče léta, tak klasický koloběh, tak jak to je, zimní sezóna končí k poslednímu březnu. V část dubna se dělá údržba a víceméně od toho posledního víkendu dubnového, tak už jsme lanovku spustili do provozu. Ten pokles těch návštěvníků oproti těm covidovým letům byl trošičku znát, protože samozřejmě už se mohlo jezdit ven a chápu ty lidi, kteří 2 roky se nikam nedostali, že jeli. Co se týče toho závěrečného stavu po tom létě, tak jsme o nějakých o 20 až 25% ty tržby byly nižší. Na poklesu tržeb se překvapivě nepodílel počet návštěvníků, ale technický stav lanové dráhy, která už je víceméně za zenitem a bohužel víceméně jak skoro půl měsíce srpna jsme stáli, protože jsme měli technickou závadu na elektrice, kterou odstraňoval mez Vsetín, respektive zaměstnanec mezu Vsetín ve věku 77 let, který jediný byl schopný identifikovat, co se tam vlastně v těch 8 skříních plných relátek děje a událo. Závada se odstranila, ale není to úplně 100%. Výpadek v provozu lanové dráhy v srpnu nebyl bohužel jediný. Končili jsme letní provoz místo v neděli už v pátek, protože z Přerovky se šly ozývat zvuky, respektive tam je Přerovka, spíš ten lanový kotouž, horní stanice. Je tam nějaká závada, kdy jsme zastavili dřív, protože to chroupání se nám vůbec nelíbilo a neradi bychom nechali lidi někde na trati, aby je tady sundavali hasiči a byli jsme slavní v televizi Nova. Momentálně v areálu probíhá klasická příprava na zimní provoz. To znamená údržba, budou se sundovat kabinky, zítra ráno shodou okolností přijedou identifikovat tu závadu, to chroupání, co tam je, a máme trošičku obavy, že teda bude muset lanový kotouč na horní stanici dolů, to znamená podvěsit ho několik tun, takže to nebude sranda sundat lano, opravit to, a v dalším týdnu potom nás ještě čekají defektoskopické zkoušky a tam máme trošičku obavy z toho, že my máme vlastně poslední kleštiny na lanovku, který vůbec v tomhle státě a na Slovensku se dali sehnat. A pokud bude závěr takový, že neprošlo defektoskopii, tak nechci předjímat, ale může se klidně stát, že lanovka už nám nepojede ten zimní provoz. Před sezónní údržbou musí projít také oba vleky. Na vlekách se budou dělat defektoskopie, nějaká údržba, budeme to připravovat tak, aby jsme toho 25. prosince, tak jak jsou všichni zvyklí tady v Mariánkách, tak zahájili zimní provoz. Jediné, už teď řeknu, co bude, nechci říct trošku jinak, ano, už to některé leta takhle zpátky bylo, díky počasí, díky tomu ještě vysněžit, prioritně budeme vysněžovat pouze krakonožku a levý vlek. Toto opatření je vyvoláno především nárůstem cen energií. Všichni vidí doma, jak to je, všichni vidí ve firmách a my jsme na tom úplně stejně. A vysněžovat tuhle tu pravou část by bylo opravdu finanční šílenství trošku k tomu, protože víme sami, že v zimě ten areál negeneruje takový tržby, aby jsme si mohli říct, ale vysněžíme to úplně v klidu a na konci sezony na tom budeme dobře. Víme, že na tom dobře nebudeme, tak proto teda pokud pojedeme, pojede levý vlek a pojede krakonožka, tak jak to bylo zvykem. A nebude to teda kvůli tomu počasí, který ani nevíme dneska, jaké bude, ale spíš kvůli těm cenám těch energií. Co se týče potom toho parkování a všeho okolo, standardně jako každou zimu jednosměrka dusíkovka, parkoviště tady dole u koliby, parkoviště tady dole v té dusíkovce a parkovací místa, které jsou na oře u horní stanice lanovky.